Takže, čau lidi. Zdraví vás zase Josef. Tak, co si dneska ukážeme? Jo, samozřejmě ukážeme si, jak si do Minecraftu přidat texture pack. Já vím, že už to přede mnou spousta lidí dělalo a všechno. Ale to mě teďka nezajímá. Napíšeme si. Sem do toho si napíšeme procento a pp. Data. Další procento. A to je OK. Tak. Dáte si složku Minecraft. Složku texture pack. Tak, vy vidíte, že už tady nějaký mám. Ale to samotný nic není. Jo? Koukejte. Zapněte si internet. Počkejte se. Tak, zapněte si internet. Tak. No, máte jakoby jenom internet. A teď si sem napíšete třeba Minecraft, texture packs. Zase za texture packs třeba, když si najdete nějaké, třeba ulož to tady, stáhnout. Já si to tady přepíšu. Dáte stáhnout. Tady se vám dáte OK. Všechno se vám stáhlo. Tak. Ne. Se překliknete. Jo, takhle tady máte, to vypadá. No, to je jedno. Prostě, tady si máte texture packy a pak to jednoduše do toho přetáhnete. Tak. A teďka se kouknete, abych vám nekecal. Jo, tak si dáte Minecraft. Dáte si vertik texturu. Tady. No, já se kouknu, jak to vypadá. No, hezky. A prostě máte hezký texture pack, no. To bude všechno. Tak čau lidi a uvidíme se u dalšího videjka.